Pane trenére, a tým Zubru má za sebou první trénink na ledě. Zkuste ho popsat, co bylo jeho náplní. Seznamování se, zase jsme dlouho nebyli na ledě, kluci mají nový brusle. Je to velmi, kromě pšurky, že? Všichni, je to specifický pohyb, takže se seznamujeme, aby všechny svaly si na to zvykly a naučili jsme se zase používat všechny čtyři hrany na bruslích. No, takový jako, ty první tři dny budou takový dětský trénování. Ten trénink byl rozdělený na dvě skupiny, předpokládám, že to vlipivalo, nebo rozhodli jste se tak proto, že těch hráčů máte do tréninku opravdu hodně. Máme jich hodně, plus jsme vyšli vstříc klukům s Vozilovým a Kuba Ferenc se chtěl s námi sklouznout, takže jsme jim rádi vyšli vstříc, tak je to fajn mít hodně lidí, aby jsme měli porovnání, kdo co umí, kam by se mohl zlepšit a co by mohla být jeho meta. Všiml jsem si, že tady je i jedno jméno na zkoušku, co se týče A týmu, je to Jakub Jadrný z Košic. Domluvalo se to jeho angažmá, respektive ten jeho test tady v Přerově právě přes Kubu Ference, který v Košicích působí. To je samozřejmě otázka na manažera, nevím, zkuste Pavla Hanáka. Těch men na zkoušku je tady víc a jsme za to moc rádi, že se můžeme dívat i nám, než jenom na tu naši sestavu, kterou máme. Ta zkušenost vaše, kterou se odnášíte z trénování Davida Svozila, Stanislava Svozila, který už má nějaké starty v NHL, tak můžete ji přiblížit? Tak já myslím, že na dnešním prvním tréninku nebylo poznat, kdo zrovna začíná s hokejem a kdo má starty v NHL. Je to opravdu první trénink, takže jo, já nevím, jak tady kluci dlouho budou, to se budeme domlouvat dál a určitě to, co jsem říkal v minulý otázce, nebo jak jsem odpovídal, pro naše kluky by to měl být někdo, na koho by se měli dívat, jak řeší situace, jak vede puk a jak bruslí, takže kéž by to splnilo přesně ten účel. A možná jak to bude pokračovat, jestli můžete nám nastínit tu přípravu na ledě? Já koukám na tenhle týden, pondělí až středa dětský tréninky, ve čtvrtek máme herní, protože junioři odjedou na zápas, jsme tak domluvení, takže budeme mít herní trénink, což kluky bude bavit. Už budou rozbruslení, takže je to bude bavit. V pátek bude už ostrý trénink, takový, jaký už bude od pondělí, takže příští týden už bude normální, tvrdý tréninkový proces a první přátelské utkání je 6. srpna s Jihlavou, mám pocit, jo, takže asi takhle nejbližší dny a týdny.